zpět, pokud se vám pokazí bizon, nikdo se ho nepokouší samovolně opravit, protože to neumíte a zničíte to ještě víc. Vyhledáte mistra bizona, čili pana Agliho ve spodu číslo 6. Jo, a on vám to pomůže nějak nastavit, aby to začalo fungovat, jo, je to spousta věcí. Vůbec zachytujte na ten panel, který je ten řídící, jo, to nemá cenu. Na stagech máme spoterské klacinky, ty tam budete nechávat. Misi procedury, klasika, jo. Mis je jenom tehdy, když jste ten mis viděli. Máme zde spoustu střelců s černým prachem. Když budou stát 3 po 3 ve skupině, tak buď ty misi uvidí všichni, anebo je neuvidí nikdo, jo. Tak bych poprosil ty spotry, aby každý stál někde jinde, aby toho střelce viděli z různých úhlů a dokázali ty misi správně nahlásit. Procedury. V případě procedury vás může přehlasovat timer operátor. V případě misů nemůže, takže ty misy jsou strašně důležitý. Mis je opravdu mis. Když si nevíte jistý, tak to nehlásíte. A hlaste to, co jste slyšeli a viděli, jo? Nemá cenu to jenom poslouchat, musíte to koukat. Jo? Věnujte se tomu, protože když vy někomu ten mis odpustíte, tak poškodíte 95 střelců, jednomu pomůžete, 95 uškodíte. Jo?